Nikdo to nechce dělat. Jedeme! Tak? Pojď tady, pojď! Pojď! Tak dobrý, a hrajou něco, nebo to je náhoda trošku. Pojď, ale! Pojď, pojď! Pojď, ale! No, takže, tak. Thank you.
dobře, ráde se. Jdeme, jdeme, pojď do něj! Pojď to, myslím! Jedem, Rik. Ne. Taklička zbytečná. Pojď do něj! Hej, hej! Tam! Pojď tam! Pojď! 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 Pojď!